A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je můj milý kolega, herec Leoš Noha. Jsem řekl herec, ale to jsem řekl málo, že jo, protože vy jste i muzikant. Já jsem i elektrikář. Ale vy jste hráli s Čtvrtníčkem, ještě hrajete, jste měli tu skupinu? No, hrajeme jako Šafránu, ale máme tu kapelu Buzerant, že jo. No ta už je úplně neprůchodná. No, když se oteplí, tak ono to pak průchodný je. Jo. Zkuste s tím jít do Ameriky, s tím návrhem. My jsme s tím chtěli jít do Bruselu, jakože bychom tam pustili za nás za Českou republiku. Já jsem Buzerant a přicházím k vám v České země. No, to by mohlo být výtečný. Já myslím, že šance, že byste se dostali do novin, by byla rychlá. No, tak oni pak nakonec kvůli tomuhle to právě nakonec nechtěli. A Čtvrtíček říkal, že bychom klidně mohli zpívat. Já jsem diplomat a přicházím tam. Vám si, ano. Nám je to vlastně jedno, co jste, jo. Ale prosím vás, mě zaujalo, tak vy jste byl, kolik let jste byl na zábradlí? No, 15. 15 let. No a mě zaujalo, když to zjednoduším. No víc než vy, jako. Co? Víc než vy. A vy jste tam vlastně ani nebyl v angažmá. Ne, nikdy. Ne. Já nebyl nikdy v angažmá. Jako host, no. No, a vy jste byl v angažmá? Já, bohužel, jo. Já jsem měkej. Jo. Ale teď už jsem na volný noze, takže... Já vím, no to jsem chtěl probrat, protože mě to zaujalo. Jednak to, že máte tak nemocný srdce, to mě taky zajímá. No, ale ono není o co stát. Ne, ale já si podle toho, a teď já nevím, jestli to je pravda, znáte to, že to někde píšou, neznamená nic. Oni vždycky přehánějí. No, tam někde psali, že vám jelo na 14% nebo co? No, to není kec, no, to zrovna nelhali, jako. Opravdu? Je pravda, že já jsem jim řekl, jakože vlastně, když se mě ptali, jestli jsem měl infarkt, no. Tak jsem řekl, že jsem měl dva a že mám ještě rakovinu. Jo. A víc, že jsem homosexuál, ale že jako by bylo dobrý, kdyby to takhle pouštěli pomalu. Pomalu, jako, podávka. Ne všechno najednou, jakože měl dva infarkty, jako je to Buzerant a ještě má rakovinu. No to už ty lidi čtou, říkají, hele, noha skončil. No jo. No a nebo začal, jo. Nebo začal. Ne, ale tak to je teda pozoruhodný. A jak se to projevuje, prosím vás, mě to zajímá. Ale mě se to projevilo tak, že jsem nemohl dýchat. Jo. Ale počkejte, jako nemohl jste dýchat během dne třeba párkrát? No, že jsem se nemohl jsem se dodechnout, že jsem se tak jako zadýchal. No, ale třeba když jste hrál, nebo... No, i když jsem hrál právě. No. Proto taky už nehraju teďka. No. Já jsem teda se těšil, že dostanu od vás loutku, že to zase zkusím. Hrát, ale... No, ale tak tam jsem se dočet v těchto těch informacích, co jsem tak pozbíral, že no, víceméně tím, že jste přestal hrát divadlo, plus jste začal trošku žít civilizovaně. Jako člověk. Což u divadla se ne vždycky daří. Co si budem říkat? Takže už vám jede na 40%? Už jede na 40%. Vám už jede na 40%? A není to moc na vás? Hele, je, protože oni dokonce začali uvažovat o tom, že ty moje průchozí chlopně, no. Že by je odoperovali, jenomže pak si to zase rozmysleli, protože to nemocné srdce je zvyklý jako na ty průchozí chlopně. Jako tak jak ty, to bylo? No, ale zase si říkali, že kdyby to utěsnili ty chlopně, takže by to najednou mohlo kleknout. Takže se na to zase vykazujeme. Počkejte, a kdy oni vám zjistili, že jste také nemocný na srdce? V 50 letech mi zjistili, že mám vrozenou vadu srdce. V 50? 50. A vy jste předtím byl někdy u doktora? No tak já jsem byl výkonnostní sportovec, že? Ale jestli jste byl u doktora? No, já byl kontrolovaný od nějakých 15 let. Opravdu, jo. Ale zjistili to, no tak je možný taky, že tím svým hereckým stylem života jsem... Jste to malinko poslal dolů. Maličko prohloubil, jako jo, ale... Ale výkonnostní sportovec, vy jste myslel, jako, že jste měl často prohlídky a tak dále. No, jasně. A jste hrál fotbal nebo co? No. A to vy milujete pořád, jo? No furt. A okresní přebor, to je jedna z vašich věcí. Dá se říct, že tam je to taky trochu o fotbale. No, no ale to je jedna z vašich hvězdných rolí, že jo? No, dá se říct taková ta... Jako, ta hlavní. Ta, co mě jako katapultovala. Katapultovala. Od té doby mě poznávají, jo, ty lidi. No, a vy žijete v Ústí? Taky.
Taky? Mm. Ale vy jste z Ústí, tam jste jsem začal. Jsem z Ústí původně. Protože vy jste původně byl u divadla jako... V činoherním studiu v Ústí nad Labem. Ale vy jste tam nebyl nejdřív jako herec. Ne, jako osvětlovač. Jako osvětlovač, oni vám dali já jsem začal úroveň. Vlastně jako Václav Trejgl v Osvobozeném divadle. Tak, ano. Tak já jsem vlastně takovej ústecký Václav Trejgl. Jo. A vy jste začal hrát, no a hrál jste dobře a pak už jste se stal hercem. No, pak už je těžký jako toho pitomce z toho jeviště dostat, že jo. Když si myslí, že mu to trochu jde, a lidi mu to žerou, že jo. No, ale vám to šlo dobře. No, hele, zatím mi ten podvod prochází až do teďka, no. No, ale teďko už teda ne divadlo, ale ostatní věci. Hele, tak jako točím, no. Protože nějak ty složenky umořit musím, že no. Žádného sponzora nemám. No, je pravda, že já to můžu vlastně zase tady zkusit, já to takhle zkouším občas. Já to tak beru, že tohle byl první pokus. No, ne, tak jako já dávám... Vy jste to řekl pomalejš tu větu než všechny předtím. Já dávám číslo svýho účtu, že když mě ty lidi nechtějí vůbec vidět, takže ať mi posílají jakýkoliv částky a pak mě neuvidějí vůbec. Jo, a budou mít od vás pokoj. Budou mít klid. Vy říkáte v Ústí taky, tak vy jste v Praze i v Ústí? Dá se říct, tak já bydlím vlastně jakoby v Praze na francouzský. Aha. A v Ústí bydlím většinou v Leštině u Malýho Března. Tam mám takovou chajdu. Aha, ale vy pocházíte z Ústí? Jsem rodák z Ústí nad Labem a lokál patriot, no víc. Jo? No tak jako, on si to člověk nevybere, že jo, kde se a hodí. Ta vaše partnerka je odkaď? Skroměříže. To je Skroměříže? No, my to máme tak, já, a kdyby náhodou, tak aby jsme neměli debilní děti, že jo, tak... Abyste byli dál od sebe. Tak jsem nechtěl žádnou ani z Prahy, protože... Je to blízko. Je to blízko. A tak přeci jenom z té Kroměříže, že tam už jakoby ten fotr můj ani nemusel se tak špíznout. Ne? Jo, že to máte, že je klid, že to no, bude že úplně klid, že debilní čerství. Děti eventuálně mít nebudeme. Nebudeme. A my si teda říkáme, že nebude mít vůbec děti, ale uvidíme, no. No a tak to je dneska ekologická zásluha. Je. Jo, za to vám poděkuju no, dneska. Ježišmarja. No, kvůli ovzduší. Ale ona ta partnerka má nějaký dítě, že? Ta má dvě děti, no. Ta má dvě, no tak co byste scháněli? No já mám taky dvě děti. No, tak... Máte taky dvě děti? No. Já, tak co mluvíte o dětech? Ježišmarja. Ne, no tak já vím, že ty děti nejsou zase tak nutný, že jo. No, tak když máte dvě a ona dvě, no. No, tak to je dohromady... No, no máte teď nevím, mohl bych to samozřejmě říct jako nejmenovaný politik. Podívejte se, pane, vy v roce 86, když jsem poprvé šel do hospody, tak jsem se tam seznámil s paní a od té doby vlastně bych měl vlastně první dítě. Jo, počkejte, ale jak jsou starý ty děti? Synkovi 35. Synkovi říkáte 35? No. To vás dohání, že jo? To se těm dětem stává. No, ale pro mě jednou přijde, že nedoufám, jako jo, ale... A dcerce je 23, no. 23? To už jsou prakticky, to nejsou děti, že jo? No to nejsou, ne. To se tak jenom oslovujou. To už spíš víc jsem dítě já, je. No, a taky budete větší a větší. Větší a větší, no a zároveň menší a menší. No a to bude ráno hodit dědu do školky. Jo, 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 jo. Zase se pokakal a tak. No a on si tam dělá koláčky a pak jde uvidí jenom. Ne, on si pak z toho dělá sošky, jako. No, ale... Prosím vás, na druhou stranu, tak to živobytí herecký, kromě divadla, no tak to... Tak co si budeme říkat, divadlo je nuzota, že jo? Je, no. Divadlo je jenom pro velký... Špatně placený koníček, bych řekl. No. Ale koníček. Koníček, jo, tak... Je to, ale tak vás to zachránilo, že jste toho nechal, myslíte? No, já spíš jsem to nechal kvůli lidem, protože když jsem se, že se mi stalo, že jsem se právě zadejchával a... Jste zdržoval. Ne, no, bylo mi trapně prostě, že jsem musel udělat... A jo, ne, já jsem nechtěl, aby se lidi dívali na nějakého chcípáka, který nemůže dejchat, jo. Tak vy jste žil dost bouřlivě, že jo? No, tak jako nešetřil jsem se, no. No, tak teďko už je to spíš jenom taková... Teď už to jenom tak podlaďuji. Takovej dojezd, no. Jako, aby to... No, ani ty dojezdy už nemám. Ne? Já už se tomu nevěnuju moc, tím drogám. Ne? Drogy už ne, jo? No tak... Takhle, no, věci něco máte, tak já se můžu podívat, jo. Já můžu říct, jestli je to kvalitní, nebo ne. Jo, že děláte takového posudka. Jako, jestli já se v tom trochu vyznám. Ne, tak v tom já nikdy nejel, protože mě to nějak nechytlo. No, to se nedivím. No. Jak tak, to? No, tak ono to taky stojí, jo. Vy se tváříte, jak kdyby vám to někdo nařídil? Ne, vůbec.
No, jako že jste prostě musel brát něco a o to stálo. Ne, no tak... No. Tak ono to i potom stojí klidně. Jak potom? No tak někdo si třeba něco dává, aby mu to potom stálo, že jo? Jo tohle. To jsou zase jiný drogy. To jsou jiný drogy. Já vím, no tak na ty se dělá. A ty taky neberu už. Taky ne. A na ty dělají reklamu i v televizi. Jo, jo, jo. Ale tomu bych moc nevěřil. A druhá... Hele, on už to, protože čtvrtníček vždycky o někom, když umře, tak o něm pak mluví, že už je dnes nestárnoucí. Ano, to je... Dnes už nestárnoucí, Radim Uzel. No to tak je, anebo druhá věc je, jak se říká, od určitýho věku nemůžete umřít předčasně. Na rozdíl od toho sexu, že jo, tam se dá umřít předčasně. No, ale tak u vás bych si představil, tam by polovina chlapů takových hypochondricky založených měla plnou hlavu obav, tak to vy nejste tenhle typ, ne? Mm-hmm. Ne? Tak já se smrti nebojím, protože jsem death metalista, že jo? Že vy jste death metalista? Dá se říct, no spíš jsem, je, no. No to triko máte, koukám, takový death metalový. No to jsou moji kamarádi death metalový, je tady kamarád, který to vyráběl, to tričko. A můžete to trošku vysvětlit, co je death metal? Oni znají heavy metal. Tak je to vlastně odrůda metalu. Ano. Něco, jak jsou odrůdy, dá se říct, je to o smrti. Death vlastně, dá se říct, že znamená smrt. Ale ten death metal v Česku má nějaký zázemí takový větší? No, dá se říct, že má. Jo. Tak kdybyste jako se tomu trochu věnoval... Ne, to já ne, to já nemůžu. Já bych vás klidně zaškolil. Jako. Ne, já to znám, a to jsou ty, co mají ty náušnice s těma lepkama a takový. Některý, jo. No. Mě to deprimuje, no. A některý jsou i potetovaný. Já vím, no. Já třeba nejsem. No tak já ani bych to nechtěl studovat, ale... A já vím, že by se to ani vidět nechtěl. Ne, ale... Ne, já jsem to ani nechtěl ukazovat. Ne, ale já jsem si toho všiml, nebo ty lidi znám a oni to mají na sobě, ale na mě to nepůsobí dobře, mě to vždycky trošku jako zmrazí. No, no, já tomu rozumím. A ono to tak kinklá, cinklá. Jen tak jeden čas to měl i Vladimír Frant, jo? Ano. A on ještě navíc říkal, jako, že občas, jako, když jí polívku, tak neví, jestli mu to nevyběhne takhle nosem. A že ještě měl ten piercing takhle v těch... A že takhle všude mu pak ty nudle vysely kolem toho. Já vím, no tak bylo to... Jako nemyslím ty nudle z nosu, ale myslím... No, tyhle, no ale tak on to pak vychytal už. Jo, tak jo, ten začátek je takový. To je u vás zajímavý, že vůbec nejste jako... nějak potetovaný. Tak ono se mi to nehodí do práce zase. Jo, to je pravda. Jinak bych točil třeba nějakou dobovku a měl takhle tady ksichtě jako Vláďa. To by nešlo. A nebo kdybyste měl nějakou... Tak bych mohl jenom černochy třeba točit. No, a nebo kdybyste měl nějakou sexuální scénu a teď by se ukázalo, že máte na břiše hrob. Třeba, nebo co? No. Nebo death metal. Death metal. No. Nebo kostru, nebo něco takového. No tak kostra by třeba nevadila, kdybych byl nějaký... No i kostra by vadila. No hele, nějaký dobovce i kostra vyvadil. No, ale byl bych rád nějakého námořníka, nebo... Ale kolik se tady točí námořníků, že jo? No, ale... Bože, nemáme. No tak jsem vám chtěl říct, tam ani moc nečekejte. Tam je dokonce problémy s loděma. Tak já už se ani tetovat nenechám. Ne, ale vy když jste hrál, nebo hrajete, že jo, i tady teďko v té kriminálce a to, tak ty role tak trošku odpovídají tomu vašemu natyrelu, ne? Nebo si to spíš překroutíte. Překroutíte. No, nebo takhle. Já teď o tom musím držet hubu, protože tenhle ten pořad režíruje... Jo, jeden z těch, vlastně jeden z těch režisérů, který dělal ten seriál. Takže já budu říkat, ano, byl jsem takhle vedený režisérem. Snažil jsem se plnit zodpovědně. Do puntíku splnit jeho pokyny. Ale vy jste jinak disciplinovaný herec. Jsem. Čo? Tak snažím se být profesionální, no. No. Jako ne, vždycky to vyjde. No. Co si budeme říkat, jenom kvalitní věci se nedělají. No. Je to tak, ale to nevadí. No to je i s těma pořadama, že jo. No to člověk nemůže vědět, jaký to bude. Ne. To udělá a pak čeká. No, to máte jak u vás, že jo. Pozvete si hosta a nevíte. No. Najednou bude blbej, že jo. No. Nož noha!